be impatient, but I know you better. Put in them hours, I'ma make it harder. I'm sending pick out the picture, I'ma get you fired. I know you're always on the night shift, but I can't stand these nights alone. And I don't need no explanation, 'cause you be your good boss at home. You Ráda bych vám ukázala nádherný bohemský vak jako kabelku, kterou jsem obdržela za spolupráci společně s legínama z e-shopu ericdress.com. Co se týče velikosti, já si vybrala legíny velikosti M, ale lepší by bylo L-ko, takže kdyby se vám tyhle legíny líbily a chtěli byste je třeba taky, takže si určitě vemte o velikost větší, než máte. Mně se hodně líbí, že ty legíny mají nádherný vzor a ta přední krajka, jak je blízko u holení kosti, tak je opravdu slušivá. Mimochodem legíny nosí mého bráchy přítelkyně Kikča, abych si je mohla skvěle natočit. V Chorvatsku jsem si pořídila černé šaty z jednoho butiku, nakonec jsem je ukecala na 150 Kč, jo? A na památku jsem si přivezla s Ondrou náramky našich men. Na oblečení z videa vám dám odkazy dolů do popisku. Moje oblíbené modré šaty mám nově z Gateu, které staly 700 korun, takže jsem původně je moc nechtěla kupovat, ale hodně mě uchvátil ten přední korzet, takže tím jsou pro mě jedinečné. A kdyby vás zajímaly i mé plavky, tak vršek i spodek jsou z Tezenisu, což je pro mě nejoblíbenější obchod s plavkama. Ještě nikdy předtím jsem nebyla s přítelem na dovolené, a tak jsem se do Chorvatska, do Zelené laguny moc těšila. Ondra navíc nikdy u moře obecně nebyl, tak jsem mu to vše pečlivě dokumentovala. Udělali jsme si taky několik společných fotek a ty nejzajímavější vám představím. Pak šel Ondra na 5metrový skokánek a stropil tam jako docela vtipnou scénu, ale jako záměrně, jo. Koupila jsem si vatu, ale netušila jsem, že mi ji dají takhle ohromnou. Řekla jsem Ondrovi, aby mi na fotky zapózoval. Jo. Teď se koukáte na konečný výsledek, ale předcházelo tomu tohle. Co mi zapozuješ? To je už ta poza? Ne. Jeden den jsem z kamínku na pláži tvořila nějakou tvář. A pak, když jsme večer odcházeli, jsem musela odnést ručník, na kterém to bylo. No, můžeš. A tady máme s Ondrou další společné fotky z pláže. Plus jsme si nechali na památku vyrobit náramek se jmény. A teď vám ještě pustím videa z chaty. Natočím, jak tam skočíš? Ty vole! Pojď, skočíme tam spolu. Počkej, pozor. 3, 2, 1, teď! Natáčí se. Počkej, počkej! Ale mi plavky! Teď já. To už je, přátelé, všechno. Tyhle a další fotky pravidelně zveřejňuji na svém Instagramu Dominik Kísek nebo i Dominovák. A to samé na Facebooku, kde budu oznamovat soutěže do videí nebo tagy, asky a tak. Tak mrkněte taky na Dominovák a budu se na vás těšit příště. Tak se mějte hezky. Ahoj!